Ahoj, den číslo 107. Tak včera jsem to moc nenatáčel, jelikož baterka se mi vybila jak ve foťáku, tak i v powerbankách. Včera jsem už nakonec ušel 33 mil, byl to vlastně rekordní den, jsem ušel nejvíce mil za den, byl velmi pohodový den. Ta bouřka tam je celkem vyděsila, ale trvalo to pouze jenom 10 minut. Pak bylo celý den, nebo spíš k večeru se opět zatáhlo, tak jsem zase přidal do kroku, abych byl v kempu co nejdříve. Ale nakonec nepršelo v noci a ušel jsem vlastně těch 33 mil. Začal jsem v 7 a v kempu jsem byl o 6:30, tak to nebylo vůbec špatné. Teď jsem došel do resortu Elk Lake Resort, abych si tady dobil powerbanku a telefon. Tady je malý obchůdek, tak sám ještě zajdu koupit sodu. Jeden hiker mi koupil pivo, tak potěšilo mě to. A plus před chvilkou tady přišli z restaurace, že měli nějaké zbytky ze včerejška, tak nám to tady dali, takže jídla máme opravdu teď hodně. Tak už jsem dorazil na místo, kde dnes zůstanu. Celkem jsem dnes ušel 23 mil. S tím, že jsem trochu zašel do toho resortu, to bylo nějak 2,5 míle jsem si zašel do toho resortu. Původně jsem si tam chtěl pouze nabít powerbanku a koupit si něco na pití, kolu. A nakonec jsem tam skončil vlastně s výborným obědem a vlastně, že teďka jsem si to zabalil a mám jít na večeři. Bylo nás tam celkem jenom pár hikerů, jelikož hodně lidí tuto sekci přeskočilo, tak toho jídla tam bylo strašně moc. Jinak nádherné místo na kempování. Vidím vlastně tady dvě hory, bohužel nevím, jak se jmenujou. A jo, takže jdu si sníst ty tortily. Možná mi zůstane ještě něco na snídaní. A spát je nějak 7:30. Když jsem ušel pouze 23 mil, tak byl celkem náročný den, nebo hodně času jsem strávil v tom resortu. Myslím, že jsem tam dorazil kolem 9:00 a zpátky na trail jsem šel až kolem 12:00. Asi nejlepší večeře, co jsem jel na trailu. Výborné, ještě mám vlastně jedno celé, takže super. Den číslo 108, tak dnes mám v plánu ujít nějakých 27 mil do kempu, myslím, že se jmenuje Big Lake Youth Camp. A mají tam vlastně
podávají večeři, nebo snídaní, oběd a večeři. Oběd určitě nestihnu, ale večeři, kterou by podávali v 6.20, bych mohl stihnout. Je to vlastně na bázi příspěvku. Tak jsem to stihl tady do kempu. Dorazil jsem v 6 hodin, večeře se podávala v 6.20 a bylo to all you can eat. Byla tam pizza, salát, takže parádní večeře. Je to vlastně nějaký kemp, ale jsou strašně přátelští pro nás, vlastně pro PCT hikery. Je tady vlastně box na příspěvek, takže rozhodně tam zítra přispěju dost. Je tady vlastně i PCT pro nás, PCT budova, kde si můžeme vyprat oblečení, osprchovat se a odpočinout. Plus je tady možnost někde si postavit stan u jezera, takže teď jsme, máme namířeno tam a zítra v 8.30 snídaně. Ahoj, 109. den na PCT, ty už 109 dní na PCT. A rozhodně ten camp, Big Lake Youth Camp, asi nejlepší zastávka na PCT, jelikož toho jídla tam bylo hodně. Vlastně měl jsem tam večeři plus dnes snídaní. Spali jsme u toho jezera, tudíž celkem vysoká kondenzace. Spali jsme tam všichni pod širákem, asi nějakých 10 hikerů. Takže jenom mokrý quilt, ale ráno to uschlo celkem rychle. Plus jsem se osprchoval, vybral jsem si věci. A teď jsem na cestě, kde budu stopovat do města Bend. Mám tam domluveného trail angela, že můžu zůstat u ní na zahradě. A tam zůstanu dvě noci. Plus Piklo a Talboy, tak ti už jsou tam v tom městě, ti přeskočili tady ten úsek a půjdou ho v neděli. A teď už za necelá jedna míle, možná necelá půl míle, a bude další milník, velký 2000 mil na PCT. Ano, přeskočil jsem ty dva úseky, bohužel je to tak, jak to je, ty požáry tady jsou a nemyslím si, že to ještě letos otevřou, to ty úseky, tak nedá se nic dělat. Ale blíží se ten milník 2000. Tak je to tady, další milník, tentokrát 2000 mil na PCT a už mi zbývá jenom necelých 600, nějakých 650 mil a budu v Kanadě, takže že nějaký měsíc typuji, něco přes měsíc a toto dobrodružství bude končit, ale ještě mám před sebou jeden celý měsíc, tak celý stát před sebou Washington. A je to úžasné, vlastně milník 2000. Pamatuju si vlastně prvních 50 mil a první stovka na PCT a teď už 2000. Tak stopování bylo velmi úspěšné, mám celkem štěstí. Tady v Americe se stopováním, čekal jsem necelých 5 minut a zastavili úplně super lidi, ale nebyli na cestě až do města Bend. Jeli jenom tady za město Sister a někde tam pak odbočili. Takže jsem se rozhodl, že zůstanu tady v tém městě Sisters. A je tady jezdí autobus do města Bend, nějak kolem 4. hodiny, myslím. Takže bych si vzal tento autobus, který je zdarma, bych ho vzal do města Bend a zůstanu tady odpoledne v tomto městečku.
Šel jsem do obchodu s outdoorovým vybavením a dali mi pivo na uvítanou pro PCT hikery. Tak chvilku tady odpočinu a pak si to město projdu, je tady Mekáč, takže tam se zajdu na takový lehký oběd, jelikož ta snídaně ta byla hodně vydatná. The so-called inside world come together. They are a happening.